Film Planeta Praha je pro mě jedinečný tím, že podává příběh Prahy z úplně jiného pohledu, než jsme zvyklí, a poodkrývá tajemství, která běžnému člověku asi nejsou úplně známá. Není to film zdaleka jenom pro Pražáky. Je to strašně vlastně zajímavá taková paralelní nebo alternativní tvář toho města. Je strašně snadný jakoby objevit a ten film by k tomu mohl navíst, kam se kouknout, na co se koukat a proč je takový místo vůbec chodit. My jsme se snažili vybrat příběhy, které to město dobře charakterizují a charakterizují ten boj a soužití přírody s člověkem. Díky filmu Planeta Praha jsme jako biologové mohli prodat to, co o přírodě Prahy víme, a budu strašně rád, když tyhle ty věci uvidí i lidé, kteří doteď neměli tušení, co se pod pokličkou velkoměsta odehrává.